Jak správně běhat? Tak na to existuje spousta názorů, které se dost zásadně liší. Existuje předpoklad, že běh je vlastně řízený pád, že padáme a pak tam vložíme nohu. Takhle ale nikdo neběhá. A pokud se náhodou touto teorií někdo řídí, tak výrazně omezí funkci odrazové nohy. Navíc vyřadí z činnosti ruce a dýchání se stane mělčím. Vypadá to pak nějak takhle. Způsob pohybu, který se vás budeme snažit na běžeckém kurzu naučit, má spoustu výhod. Kromě evidentního zvýšení výkonu se citelně zlepší dýchání a uleví se kloubům a zádu. Opět použijeme pohybové vzorce, které máme od narození k dispozici, kdy skoordinujeme nohy s rukama a s trupem. Funkce kročné ruky pak výrazně ovlivní odrazovou funkci stojné nohy a zvýšení hybnosti nákročné nohy. Tím vším se značně prodlouží krok a zrychlí se pohyb při stejné mentální rychlosti. Jednoduše řečeno, běžíme stejně, ale ve skutečnosti se pohybujeme mnohem rychleji. No a pak takovýto styl vypadá nějak takhle. Aby vše fungovalo tak, jak má, bude zapotřebí celé tělo ideálně skoordinovat. Jedná se o velké množství úkonů, které je potřeba vyladit, ale za hlavní považujeme propojení rukou s nohama a trupem a stoj na jedné noze. Při běhu se vlastně pohybujeme jen na jedné noze a je velký rozdíl, jestli na nohu jen padneme a celé tělo se vychýlí do strany, anebo jestli se těžiště přesune uvnitř těla. K tomu je zapotřebí koordinovaná spolupráce břišních a zádových řetězců a změna směru tahu ostatních svalů. Stoj na jedné noze nebudeme nacvičovat v takto náročné pozici, ale zlehčíme ji posunem kročné nohy vpřed. Půjde nám o to dokázat zvednout nohu, aniž by celé tělo spadlo dozadu a ke straně. Myšlenkou na nákrok ruky ji propojíme s odrazovou nohou. Změna směru tahu svalů v oblasti kyčle se dá natrénovat, ale chce to trochu trpělivosti. Jedná se totiž o nevědomý proces, který se spouští ideou k pohybu. Tyto pohybové programy máme celý život k dispozici a i když je třeba léta nepoužíváme, dají se kdykoliv vyvolat a použít. Když se naučíme přenášet těžiště bez úniku trupu z osy, tak zapojíme náročnější cviky. Další fází bude odraz od ruky, dále zlepšení hybnosti kročné nohy, nastavení chodidla, rotace hrudní a krční páteře a další důležité faktory. To ale probereme příště.